Dámy a pánové, já vás tu vítám u mého takého speciálního videjka. Opět jsem tu zase u nějaký hry a dneska je to hra s názvem Papers, Please, neboli v překladu doklady, prosím, což máme tady napsaný. Takže pokud jste si to přečetli, což myslím, že nebyl problém, a pokud byl, tak zavolejte na sociálku a ta vám s tím problémem velmi rychle pomůže. Nedělám si srandu. Nebo budu to brát vážně, jdeme na to, zvolte si den k pokračování, nebo začnete novou hru. Nová hra. Gratulujeme. Děkuju moc. Hej, ani jsem ještě nezačal, oni mi gratulujou, chápete to? Oni mi jenom gratulujou, tomu jsem začal hru. Krásně, to se mi začíná líbit. Tak tady tato hra, tam mi bude sedět. Chýnová pracovní loterie je u konce. Vaše jméno bylo zvoleno. Pracovní loterie je jen 1983. To je pár měsíců, co se moje mamka narodila v dubnu, nebo v červnu se narodila. A tohle je v říjnu, takže to je kousek od narození mý mamky, tak to je. Pěkné, začíná se mi to líbit. Vám a vaší rodině bude poskytnut byt ve východním Grestinu. Očekávejte obydlí osmetchydy. Sláva Artošce, a nevím jak to jste. Grestinské stanoviště bylo nakonec otevřeno, rodiny se brzy sledají. Dobře, jdeme na to, nebudem zaléhat. Listopad 23. listopadu 1982. Arstotské, jo, vítejte na své nové pozici na hraničním stanovišti v Grestinu, orazítkujte vstupní vízum a vrátíte do sklady zpět uchazeči. Vstup je povolen pouze občanům Arstotsky, zamístněte všechny cizince. Sláva Artošce. Další. Doklady, prosím. Dá počkat. Orvech, Vonor, Arsto... A, jo, dobré. Počkat. Tak, schváleno. Sláva Arstosce. Tak, máme prvního typka. Jdeme na dalšího typka, na dalšího uchyla, který má určitě zájem. Tyjo, co to je za Afroameričana, no Ježíš Maria. Tohle stanoviště je menší, než by se dalo čekat. No. Hein en Eniolm Tsunkeido. Jaký starý. Ale nepatří do Artošsky. Takže... Máš smůlu. Jenom obyvatelé Arstotsky, přesně tak. Další pán na holení, no tak pojď. Doklady, prosím. Jenom čekání v téhle frontě trvalo 8 hodin, doufám, že to aspoň za to stálo. Zjistíme sami. Helga Bilik, Republián, ne. Zamítnu to. To ne. Jenom obyvatelé Arstotsky, tak, neuvěřitelný, běž do háje, běž si sám, tady prostě, jenom obyvatelé Arstotsky. Tak, co pak tu máme dále? Doklady, prosím, ukažte nám někoho, Tomáš, nebo Tomáš to není, je to Tomáš, Papaj, jakože asi velmi rád Papa knedlíky, tak se jmenuje Papaj, což jako dává smysl, protože knedlíky jsou úplně best, ale... No, pojď. Jenom pojď, sláva Arstotce, přesně tak. Další. Tyjo, to je hybridák. Byla chyba ty vyrat tohle st... Aha. Automaticky zjistil, že tady nemá co dělat. Skvělý. Světlana Lobachevská, východní Grestin a je to Arstotská. Pojď tam. Jo, dáme jim to tam dvakrát, ne? Tak další. Další pán na holení. No, tak uvidíme, co tamhle typek. A tam jaký si Arstotský, Daniel Nagblad. Jo.
Kam jdete? Čekejte. Je. Své výdaje spravujte pomocí políček níže. $15, tyho, jsme vydělali. Hej, tak to je hodně. Nájem $20. No, přibližně, nevím. Strava, topení. Tchýně, ty vole. Tak, jdeme spát. Grestínské stanoviště je úspěchem. Vstupní omezení se zmírní, cizinci budou moci vstoupit. Analytici to vidí pozitivně. Předpokládá se nárůst obchodování a spolupráce. Politika a zábava, takže jako jdeme dál. Víme, listopad 24. listopadu, což je o dva dny, nebo o jeden, teď nevím, jestli o jeden, nebo o dva dny později. Inspektore, počínaje dneškem mohou všichni cizinci s platným pasem vstoupit. Do vaší budky byl nainstalován systém na kontrolu informací. Všechny pasy pečlivě zkontrolujte a kvůli nesrovnalostem zamítněte všechny uchazeče s neplatnými údaji. Pokračování, no. Do režimu kontroly můžete vstoupit stisknutím červeného tlačítka na vašem stole. Během kontroly zvýrazněte dvě nesrovnalosti pro více možností. Pravidla z nařízení, tato pozice je vázaná pravidly a nařízeními ministerstva přijetí, pečlivě si pročtěte pravidla, sláva Arstosce. Tak. Aha. Tak. Ty určitě nepatříš k nám, brácho. Běž. Cože? Děláš si mě srandu? Ty ombl z Arstocky. Počkat. Jedenáctý je, jo, počkej, který ho tam je? Temhle je lže, temhle tam nemá co dělat. Jo. Přesně. Ty rozhodně tam nemáš co dělat, protože už dávno ti to vypršelo. Takže teďka mi nikdo nevynadá. Ano, vynadá. Dívej se. Je přijde další pokuta. A nebo nepřijde nic? A. Tak. 8.4. Ježiš, tak tam ten datum, ten vůbec jako to vůbec zasedí, takže... víš, co tě čeká, ženská? Ano, přesně tak. Dělej. Hej, v klidu, vole, v klidu. Ne, zase ten datum, zase to datum tam nesedí. Doufám, že to tak má být. Ne, on byl z Arstocky. Poslední varování, žádný postih. O, oh, teď jsem si dal sakramentský pozor. Ty si odkaď. Západní Grestin. Ne. Ty rozhodně nepatříš k nám. Další, pojď. Pojďte další. No. Ježiš, co to za chlapka? Nazdar krasavče, o, vypadáš dost přepadle. No to bych řekl, kámo. S
Se úplně totálně v prdeli. Tak. Nezapomeň přijít na návštěvu, není problém, budu tam. A už jsem to trošku pochopil, vidíte, že prostě už si to dávám. Prostě úplně na pohodku, víš co? Paradizna. Co se děje? Co to byl za útok? Islamista útočí! Ne! Den byl zkrácen kvůli teroristickému útoku. Váš postup je uložen na začátku každého dne. Aha. Teroristé útočí na Grestin. Podezřelí jsou kolečiští agitátoři. Cože? Více stráží, více prohlídek. Stanoviště uzavřeno. Počasí, politika. Nic zajímavého. Listopad 25. listopad 1982. Zase ochranka, kdyby náhodou nějaký islámista zautočil. Vstup pro cizince je od dneška omezen. Všichni cizinci musí mít platnou vstupenku. Platná. Čili když bude nějaká... už prostě mimo to, tak už to neplatí. Za orazitkování vstupního víza ověřte platnost informací a dokumenty vraťte cestujícímu. Slava Artošce. Aha. Není problém. Tak se ukažte, frajerky, no, schválně. Doklady, prosím. Doklady, prosím. 1983, ale není odsaď, takže žádná aristocka nejsi. Nazdar. Aha. Ne, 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 ne. Tak. Kde pak? Kde pak, chlapče? Ty jsi odsaď za prvé. Čili tady hrozí problém, že jo? Další. Pojďte na mě, pojďte na mě. Doklady, prosím. Ahoj, ty tam. Mohla bych tě kdykoliv rozveselit. To je dost sexuálně. Jak to myslíš, jako zlepší náladu? Jakým způsobem? Pokud nějakým úplně fajným způsobem, tak to beru. Tak běž. A to je špatně. Jo. Ale tak ono to nereaguje, dámy a pánové, tak jako co mám dělat, že jo? Republika. Ne.
No, tak nepatrí, jo. On tam patří. Super. Lidi mluví o útoku teroristů. Máte štěstí, že ještě pořád máte práci. Ani by nejako teda. Tak. To bylo špatně, zase. Ne. A to špatně. Ne, je to dobře, dobrý. Mergerus. Fajn. Zas, to je špatně. Ty vole, ne. Prosím vás, hlavně mi nepovídejte. Udělal jsem to dobře, dobrý. Aha, ale to by se mi musel, pane, dát nějaké, ty víte. Takzvaně se tomu říká doklad. Sedět, ne? Kam jdete? Stůjte! Žádná spojitost, ani tady. Zase se zítra v 6 hodin ráno. Jak mám tady to vysílání? To... Aby mluvil. Ne, já dám úplně, já nevím. Jak dlouho natáčím? Ale jo, docela dlouho, já si myslím, že to by pro dnešní díl, nebo vlastně nebude to ani nějaká série, bude to jen takový zkouškový let's play na Papers, Please, takže pokud se vám video líbilo, dejte určitě like. Pokud ne, tak dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč to dali. No a my se vidíme u dalšího dílu, tím teda čus.